Je čas se trochu odreagovat od sbírání petů a otevírání vajíček. Fakt to potřebuju. A co takhle mraky a nekonečná obloha? Jo, to zní jako relax. No, není to nádhera. Podívejte na to, jsme v oblacích. Tahle ta hra se jmenuje Fantasy Tycoon. A já vás vítám po dlouhé době u dalšího Tycoonu, kde začneme tím, že tady koupíme tenhle ten obchod na zbraně v oblacích, která. Nejsem si jistý, kdo budou naši zákazníci. Hele, to snad brzo zjistíme, protože evidentně náš obchod vydělává. Tady se nám generuje teď jeden zlaťáček za vteřinu. Jako to není vůbec špatný. Máte si, že by se za hodinu vydělali 60 korun? To je prosím vás 1440 zlaťáků za den. Dal jsem to do kalkulačky, jo, kdyby mě se někdo ptal. YouTubeři. No, takže si tady naše penízky krásy sklidíme, no a jdeme to investovat do rozšíření našeho ostrova. No a dneska to opravdu bude asi odpočinkový, protože já jsem něco takového fakt jako potřeboval, protože podívejte, ta obloha, nekonečná prázdnota a ta textura té oblohy, to je fotorealistická grafika, podívejte se, pořád jsme v Robloxu. No a my tady jdeme upgradeovat obchody, jo, tady prodáváme ryby, ok. Jo, pozor, a tady můžeme začít dekorovat náš ostrov. Je paradoxem, on to není ostrov, že? To je naše město v oblacích, takže hele, tady koupíme kytky. Jsem rád, že začínáme náš business tím, že tady kupujeme kytky, ale zase jsou pěkný. Podívejte na tu krásnou bonsai. No ale co takhle obchod s kořením, jo, Teda, hele, a už kolik? 10 zlaťáků za vteřinu, to je moc pěkný. Takže tady koupíme nějakou platvu, jo, ale tyjo, to bude město jako blázen, já už to tuším v kostech. Musíme si tady koupit vlajky, který, a wow. Tohle bude hodně detailní. Jako jdeme koupit střechu, ale já si říkám, Hergot, jsme nad mrakama. Jako na co potřebujeme střechu? Tady nám přece pršet nebude. Když tak vykoukám na tu střechu, tak ona zase tak jako detailní úplně nebude. Ale hele, tady stavíme schody. Tady můžeme koupit krystal za 5000, tak to ještě nemám ani náhodou. Když zázračně vydělávám dvakrát tolik, nevím, čím to je. Vážně nevím. No a tady pokračujeme, takže začneme. Jo, wow, ten plot se mi líbí, jak jako opravdu, aby vás zachránil, abyste nespadli. To je nejlepší plot ever. No a počkej, tady vypadá, že začneme taky něco. Co jako pořádnýho stavět. A podívejte, zapadlo slunko a wow. To je extrémně pěkný. Jo, hele, tady budeme mít nějakou lítající loď, ale 10 000, já jsem plebík. Já musíme rozjet náš tady oblačný biznis a pak se můžeme bavit o nákupu tady nějaký lítající loďky, jo. Ale hele, tady máme tu pec, tak ji ještě upgradeneme. Pěkně, vyděláváme, jo, dobrý. O ne, tohle jsem přesně nechtěl, aby se stalo. Konec videa, mějte se krásně, čau. I tohle je riziko podnikání v oblacích, jo? Tady s tím musíte opatrně. Takže to tady ještě vyupgradeneme, i když to nám přidá jednu střechu, která nám věnuje 40 peněz za vteřinu, to je dobrý. Zároveň pokračujeme, tady už Robuxy nechci utrácet na krystal. Pořád nemáme, ale víte co, já na ně našetřím, já jsem zvědavý, co to bude. Tak, ukáž. Wow, tak to je dobrý flex teda. Jo, ale mně se to líbí, jak to tady celý všechno tam zalývá takovou tou růžovou barvu, to je moc pěkný. Naše podnikání tady rozšíří. Vidíme o grill, kterýmu doplníme židličky. Počkej moment, tohle je ale wow. Začal mít moje hlad, když tady vidím ty stejky. Hej, teď už poledně stavíme, protože to je fakt jako město v oblacích. Tady se připlujete, jo, tady se najíte, tam si zajdete do kovárny, tady nakoupíte na tržišti a letíte dál. Čeká nás další platforma, tady už to máme celkem fakt pěkný. Koupil jsem miliardu dekorací. Jo, hele, když stavíme novou platformu, tak bychom měli začít plotem, a tady není nějaká další nehoda, že jo, to ano, to by se možná vyplatilo. No a pokračujeme obchodem na ryby. Počkej, já chci trulu. Oh, ne, já musím být členem té skupiny nějaký, ježiš, tak. Nestačím v Robloxu tohleto. Ale ten barák fakt pije. Tady strašně hezký jsou ty modely tohohle. Jak jsem to viděl na těch screenech, jsem věděl, že to musím natočit. Můžu koupit UFO za 400 Robloxů, ale díky nemám zájem, šetřím. Pet simulátor mě pěkně zujinoval. Bedvej, proč kolem mý hlavy je svatozář, nebo co to je? Víte co? To je prostě to, jak jsem moc v čilu. Vidíte, jsem v oblacích, žádný pet simulátor, žádný nemusí kupovat vajíčka. A mám se úplně krásně, úplně doslova zářím. A víte, za co je čas jako začít utrácet? Přece jenom naše městečko už se krásně rozrůstá, že já jsem potřeboval odměnit za práci těžko. A koupíme si tady lítající loď. Tak to vypadá ale ultra. Ukaž to a jedem. Ty krásnočky. A tady je, jo, jasně, tyhle jedem nahoru. Dobře, aha. Teď se mi netočí ta vrtule, to je tak nesatisfying. Už se někdo patlá s takhle hezkým modelem. Proč nejde otočit kamera a proč se netočí ta vrtule? Hergot. Tyba, ale teda takhle střemlavej pád. Dobře, tak já si tady popojedu, tady zaparknem. No, dobře. Štěpáně, pokračujeme tady další rampou, který jsou
drahý jako blázen. Další plot za 40 tisíc. Líbí se mi, jak je tam prostě jenom pro vás obtočený kolem kůlu. Další plot je za 150 tisíc. No tak to je to. Čekaj, a co to bylo? To bylo jenom tohle to, jo. Mám pocit, že mě tady někdo pěkně jako okrádá. 13 tisíc zaťáků za vteřinu, to už jako na biznis celkem stačí. Ale jako ty ceny začínají být strašný, co to je mašina na polívku. Tohle to stalo 400 tisíc. Je to stůl a dvě misky. A pak jde za 5 milionů, wow. Tak to aspoň koupíme kitky a lavičky za 100 litrů. Za 10 milionů tady máme další lítající loďku. Nemám 10 milionů. Portál za 500 tisíc. Okay. Hello, come back, echo, to si změte. Jo, my tady máme vlastní skyblock, na kterým co, můžeme farmařit? Já potřebuji prachy. A děkuji. Tak počkej, cože teda tady můžeme koupit rajčata? Můžeme koupit, počkej, a jako, ne, aha. Jo, něco, počkej, ono z nich reálně něco bude. Ty bude tak okej, rosť. No, sláva, chvilku jste si počkali a počkej, 100 tisíc za jedno, okej. Tady vypadá, že teda rajčata budou dost omezený tady v tom prostoru. A je dobrá cena. Počkej, takže bychom se vydali na dráhu jako nebeského farmáře. Čehle, tady sice máme jako milion, ale to není tolik. To možná paradoxně tady jako podnikání s rajčatama by byl lepší biznis. No, hele, 100 litrů za jedny. Ty krásu, to, že to tady rozjedem, to se vyplatí. No hele, chvilku jsem to tu nechal a když to sklidíme, tak jako tady se vydělává velice krásně. A to hele můžeme ještě rozšiřovat, co to je. To není špatný. Navíc nám naše městečko stále vydělává. Hele, 2 miliony, díky. Jako ten upgrade pořád nemáme. Proč farmaři na to kašlo? No hele, podívejte na to, to je jak slíznout zmrzlinu, pojď. Jo, 5 milionů máme. Takže prosím vás, tady ten upgrade, ať stojí za to, doufám. Wow, ale je OK, ale jako 6 tisíc za vteřinu bonus, to bude slušný vejvar. 30 tisíc za vteřinu, nice. Tak to beru. To beru hodně. Další upgrade 20 milionů. Koukám správně. No, konečně, dejte mě mý penízky. Trošku to trvalo, ale máme na ten další upgrade 20 milionů. I to stojí za to. 55 tisíc, jo, dobrý. To je dobrý. Myslím si to tady jako drtí diamantíky, který jedou do sudu a z těch je polívka, jo. Nebo co to je tady nahoře? Možná by větší smysl dávali se to ty rajčata, že? Ale proč jsou hranatý? No a vypadá to na další port. 10 milionů a dostali jsme tady dva schůdky. Wow. Změně další portál 3 miliony. Jsem rád, že portál je levnější než ty schůdky. A tím, že už tady jeden velký hasl, to není problém. Tak jo, a co, budeme další. Počkej, to je další ostrov. To je větší ostrov na mrkev. Trošku jsem si zafarmařil, ale už to máme kompletně. Když koupíme tohle, mrkvička se vyplatí. 500 tisíc za jednu, to je dobrá cena. Tady koupíme dřevěný sloup za 10 milionů. To je sakra drahý sloup. Ale vypadá to, že tady může mít další portál. 13 milionů. A to, wow, ten je pěkný. A vypadá, že tady bude mít hodně prostoru. Ale na to nemáme peníze. Počkej, co se nám tady otevřelo? Město? A doteď jsem jako stavil co? Počkej, to musím koupit. Jo, to je portál. A jako tady si teď budeme stavit nový město? To si děláš srandu? Co tamhle to? Kukuřici jsem vypěstoval, ale objevilo se nám tady tlačítko za 1 dolar, lol. OK, tak to byla kukuřice ve slevě, ale ještě můžeme dokoupit ten zbytek a tohle je komplet, že jo? Jasně, tady si můžeme koupit autofarm. Jo, zlaté. Tady koupíme tu střechu, nice. Takže tady to je komplet, kromě týhletý lodi. A taky koupíme. Ho, tak to je ale moc pěkná, wow. Víte co, já nemám čas na ježdění, já tady budu biznis. Takže ještě tady dořešíme melouny. Strašně dlouho. No počkej, ne, aha, to je mrkev, to je asi smíšená farma. Melon za 2 miliony, nice. Mrkev taky za 2 miliony, tak to není špatný. Tak, tohle máme taky komplet, proč tady roste jedna mrkev? Já vám neřeknu, ale ty nás čeká to město tamhle a tam naštěstí vede tenhle ten portál. Ale 100% to bude šíleně, no tak to si děláš srandu. Ceny, podívejte se na to. Já jsem legitimní podnikatel, ale jsem milionář. Mě zruinuje, víte co, mám nápad. 3 miliardy 459 milionů. Tomu říkám pasivní příjem. Stačilo odejít od počítače, pak se vrátit a tohle všechno můj biznis z nebesích vydělal. Je to skvělý pocit, takže mi to prosím dejte na můj bankovní účet. No a konečně nebudeme muset na nic otravně čekat. Můžeme se tady teleportnout a konečně se můžeme vrhnout tady do neomezený stavby.
pěkný lesíček. Neomezený stavby našeho města tady nahoře a jo, doufám, že budeme stavit i něco krom stromů, když jsem na to tolik dlouho vydělával, ale jo, podívejte, takže tamhle já jsem postavil svůj biznes a abych na to hezky viděl, tak tady si postavím jako prostě svoje sídlo, jo, nestačí mi normální barák, ale potřebuju království i s kanónem, dobře, tady si připravíme, jako to se připravujeme na to, že nám někdo bude chtít sebrat náš biznes, jo, tady budeme jako budovat armádu nebo co, a když vidím ty ceny, tak já jako tajně doufám, že mi ty 3 miliardy budou stačit. Tyve, dobře, tak tady už můžeme zásobovat celou armádu. Tady máme další kanon. Jo, pozor, nebo tady to budeme prodávat? Takže tady budeme prodávat zbraně? Jo, fakt, že je 18 milionů. Hej, díky. Upgrade za 10 mil... Aha, OK. Tak tomuhle říkám pot. Jo, počkej, tady jich upgradeuje ale miliarda. Jsem rád, že máme tady jenom jedno patro, ale zároveň zvenku tady je druhý patro a ještě věžička. Kde se tam leze, to teda vážně netuším. Jo, počkej. A tady jdeme stavit. Ježišmarja, mě ty peníze určitě stačit nebudou, já už to vidím. A tady to místo je jako na co? To je přistávací dráha. No, počkej, ještě něco postavíme. My tady všude totiž stavíme ty obchody s těma kasama, který pak ale musíme samozřejmě vybírat. Až se nám to tam nafarmí. Ježiš, já jsem tak rád, že jsem nafarmil ty 3 miliardy. Podívejte se na ty ceny. To není možný. A to ještě mi to možná ani stačit nebude. Vážně, tady ten burger stojí 38 milionů. Wow. A to ani náhodou nebude stačit. O ne, to snad ne. Jsem tratil 3 miliardy a ani jako náhodou nejsme u konce. To snad není pravda. A jako sice všechny tady ty kasy my můžeme sklízet, jo, 22 milionů. To je příjemný. Ale ani náhodou nám to nestačí. Tady naštěstí něco málo vyděláváme, takže jako 1 400 000 za vteřinu, to jde. Ale podívejte ty ceny. Nedostatek peněz jsem vyřešil tím, že jsem to nechal farmit přes noc. A skoro 70 miliard peněz. A jestli už mi to nebude stačit, tak vážně nevím. No ale dobrá, jdeme tedy do nakupovat. Ty a ty ceny, to je ale brutál. Tady každá kravina stojí 150 milionů. Hele, další baráček. To je prodejné nábytku nebo jak? Ale máme to hotový. Pokračujeme tedy tímhletím směrem. Tady to bude zase nějaký asi obchod? Jo, jasně, tady tentokrát jako vybavení do boje. Podívejte na to. Takových věcí, teda ty modely těch zbraní jsou krásný, ale hele, teď tomu koupíme baráček, všechno to tady ještě vytuníme. Tak, to už nám to tady fakt rýsuje. Tady máme konečnou část, tak tady bude něco velkýho, ne? Takže truhla, já nechci pořád do té skupiny, můžete mi to přestat nutit. Hej, a proč tady nemůžu nic postavit? Musíme určitě postavit ještě někde něco jiného, že jo? No jasně, ale tady ještě máme přece jeden ostrov. No a co tady budeme stavět? Mlýne. A ten je dokonce funkční. Jo, ale tady další pole budeme dělat. No tak proto já jsem rozhodně otevřen. Máme tady další poličku 200 milionů. Jedna řádka obilí. Mini oby. Já nechci obíčka. Ne, nechci obíčka. To musím doskákat, abych to mohl koupit. To nemyslíš vážně? Jo, ale naštěstí je to jednoduchý. Congratulations za 220. What? OK, co to bylo? Lík na další update za 5 miliard. Či co? Jo, počkej. Já už jsem si myslel, že to je jenom takhle kousek zeleně, ale hele. Aha, takže tady budeme stavět... ještě takhle pod tím. OK, OK. Wow, tak to je hodně místa, ale je to jenom příprava na další update. No a počkej, tak máme to teda komplet? Pojďme, jedno obelíčko za 5 milionů, to je v pohodě. Ne, hele, tamhle máme ještě nějaký tlačítko. Jo, jasně, já jsem zapomněl koupit další lítající loďku. Taková vzducholoď. OK, tak to je moc pěkný. Kraso, pojď, pořádně. Ještě se takhle můžeme zaparkovat prostě nad městem. Mentálně vyděláváme 2 miliardy za vteřinu. Ne, kecam, miliony. No ale píšte mi to, že už tady není nic, co by šlo dál koupit. A jako, co je tohle? Můžete mi tohleto místo vysvětlit? Jako, by the way, teda v noci ten výhled je fakt fantastický. Ale jak to, že tady nic není? Nemůžeme třeba přistávací procha, ne? Nebo prostě taky jako místečko na chill, kde můžete spáchat sebevraždu, už nemáte co dělat v životě. Ne, ale hele, s východem slunce si to tady ještě můžeme naposledy prohlídnout. A musím říct, že tohle je prostě jedna z nejlíp vypadajících Roblox miniher vůbec. Ten styl se mi strašlivě líbí. Je to fakt krásný. Takže mi dejte vidět, jestli chcete vidět další updatey. Na farmě to trvalo fakt dlouho, takže doufám, že to oceníte. A dejte mi rozhodně vidět, co byste chtěli vidět příště. Mějte se krásně. Čau, čau.